Dobrý den, přátelé a kamarádi, doufám, že se všichni slyšíme velmi dobře. Dnes jsem tady po dlouhé době opět byli povědět, takže by to Leo Lince na pár dní znemožnilo jako streamovat nebo dělat nějaká videa nebo cokoliv. Každopádně, už jsme tady, což je velmi dobře. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Takže počkej, jsem včera loka ještě, počkej. Tak jsem nějaký unrated. Jseš dobrý tučňáku? Ale to nehrál, takže nevím. Tak to je dobře. Takže jo, dobrý. Já vlastně hraju na tom druhém účtu, takže nemám vůbec žádný ty hrdiny, to nevadí. Tak bych to viděl. A jestli mi to pojede na víc jak 10. No, mikrofon ti nejede na víc jak 10 fps teda. Smoke's down. Enemy spotted B. Enemy spotted B. Reloading. Jo, záda. Tady. A ne. One enemy remaining. Right here. Last Aha, vy player tak se chtěli. standing. Pěkně. Vojta je ve voisu. I'm the last Nice. thing. Haló. Vojto. Jsi s námi. Here. Si budeme hrát na Phasmophobia. Vojto, are you there? Show us a sign. Debil. Aha, záda. Byl záda. Ty jsi umřel? Skříťo? Ano. Reloading. Chudák skřítě. A Vojta je z AFK. Mám pocit, že se snaží připojit na disk. Jo, on už zase odešel? Jo. Počkej, tak já zase přesunu. Halo, halo. Halo? No nazdar, Vojto. No. To je se stejně seká celý den, tak je to jedno. Ahojte. Launching smoke. Čau. Nazdar. Ha. One enemy Oh remaining. shit, říkej. Insane. Jak ti máme říkat? Au. Že jsem insane, prostě jsem tady zmátil s pistolkou. Motherfuckera s vandalem. Jsi insane. A Dík. teď zabit tam tu. No, Zabijte mě. jsi insane. Dík. Reloading. Fully smoked. Still inside. Jsem blbec. Macha záda, Rejna. Open up the sky. Right here. Aha, tady jsou dva, no tak. Oh shit. Oh. Já mám 30 životů. Jím tam tačku. Last player standing. 78 dostal, ale výhola vlastně. Je to Rejna. Budu asi difuzovat. Three. Jo, ať ti ho zničím. OK, ace. Jo, to je bonifáčko. One enemy remaining. Dobrý. Frajer. Už jdu bonifáčko. Spike drops. Ne, já zrovna otočím, vole. Molly. Dim beacon down. Reloading. I got the spike. Buď to mám pro tebe blbou zprávu. Jo, jakou? No, ne, že bych ti chtěl dávat pod nějaký stres nebo takhle, ale pokud mi to nevyhrajem, tak dostaneš report. OK. Ace nebo nic. 30 seconds left. Nice. Pane, proč se nepřátelská race jmenuje Nami Food Fetish? One enemy remaining. A? Víš, jaká je síla motivace? Jo, tak to má motivace jak svině. Tak se je kalibr těžký. Já nechci mi přes... Ne, koukej, máš spike. Doufám, že víš, jak se vyhazuje, nebo... Pokládá. Víš, že nevím. Fakt ne. A víš, jak se pokládá aspoň? Ne.
Ne? Kámo, já nevím, já jsem si pojel na kontrol, na bindy. Já stejně umřu, takže jako já se tam nedostanu ani. Někde tady je. Jure, už je za náma. Za náma je, já to Stim neře. beacon here. Nemím mířit, bacha. Nic nevidím. On je tady. Těžký kalibr to Spike chce. down, attacker Říkám. spawn. Co se vůbec děje? Spike. Zbraň? To jsou Nevím, nějaké brokovinci, ale- tyhle nějaký šerif. Bacha, tady byla arena. Aha, no, tak Ok, teda. už jsem ji našel. To dá. Už jsem to zjistil, jak jsem plantuje. Let's go, já jsem nejlepší hráč na světě. Jsi perfektní hráč. Už nějaká. Hlavně se nedívej a scoreboard. That's quite big. Ty máš ani asist? No to nejde, to je moc najtej gameplay na mě. Jo, protože hrajeme s Vojtou. Dobrý, teď to otočíme, však to je úplně easy. Já to mám setup. Tady? Kde jsem já? Jo, já mám setup všude. Já tady umřu, pojďte mi pomoct. Jsi tam sám? Tak počkej, tak Měl pomoct, já mám setup. Já nechci vůbec. jsi nejlepší Smoke's hráč, down. vůbec nevíš. Umři. Jsou u nás. Jo. Jsou nalevo, Vojto, jo? Nebo u tebe napravo, jakoby v tom okinku prostě. Right here. A tady už Okay. teďka tam pochodujou. Tam z toho Aha. horního okna. Let's go, mám. Ty máš Jsem kill? znamenal, že tam Ty nejsou máš už tam, kill. ale Oh. Tušňáku, probuď se! 2 minus nová Ale pinda. to je bait, pojď. Mám pocit, že ti ho nesežerou. Ale jo, skoro to vyžrali. Ale teďka si budu myslet, že to je bait. A já budu Mám tady. teďka právě si budu myslet, že už nebejtíš. Právě vůbec. Skoro. Jo. Šerif? Pojď ještě, Díky. ještě jeden bait, Fakt ještě jeden bait. Ještě jeden Drej, bait drej. stíháš. Tyba, to bude hlava. A s šerifem vůbec nevím. Já se pak je joinku. Let's go, už mám stejně killů jak borec od vedlejšího týmu. Akorát on má 5 asistů, ale Nice. teď mi to začne jít kam, teď Yes. budu normálně, Tak jsi do toho dostal? já se vezmu snipu a budu snipit. Teď mi to začne jít kam. Jdeme na Ačko. Spike planted. Gotcha. Nice. Okay. Jak jsem to zabil. Asi. Dávej to. Stim beacon down. Ví někdo, kde jsou? Když ona tam kempí s brokovnicí. To má brokovnici, jo, když tak. Smoke's down. Nebo One enemy snajperku. remaining. Nemá brokovnice. Čekej, Oh shit, u mě. Come on. Tady, přímo z rohu. Tady. Right here. Noskop. Haha. Vidíš, řeknu noskop a dáš kill. Perfektní nápad, děkuji. Takhle nějak, ne? Jo, ty brýho, nějak takhle. Tak Jsi na tuším, to přišel? příští kol by mi to mohlo vyjít. Tak to nechcem. Joru někde tady. Jo, u nás. Kde jsou? U nás, Ačko. 100%. No to znamená, to vím. Ačko. On má brok. Out of here. Chvílej. Else ready. Ratatatatata, v pohodě, já ten vkos kryju ho. A jasně, ultima jsem to chtěl použít. Škoda. Klou dostal 80, no ale Spike Cčko. planted. Škoda. Ty jo, kuky. Ty máš další kill? Mám aimbot, jsem se ptal. Ty máš třetí kill. Player standing. Nemáš Kde? žádný. Napravo. Aha, Napravo. To chce operátora. To je jasný, ale. No, to je 410, jestli se dával i já, jako. To 2 měsíce zpátky. No, já ne. Nice. Oh shit, je tu Reina. Evakuujte oblast. Tak já tam jdu, počkej. Druhá strana. Smoke. Oni nám půjdou strašně dozad tady. Já to úplně vidím.
Odsud bez tak Right here. To je možný, já jsem hodil blbě kameru, takže. Ale tam od Kukio. Teď dostane na prdel. No. Když umře, to je jasný. Ale ty jsi náhodou, to je fakt dobrý. Spike planted. Aha. Aha! Tak počkej, to Bčko, Ačko. Playtime. Na Ačko, Na Ačku ten. Pojď. Dobré. Nic, musíme diffuse. Bonifáčko jde. Ty Dobrý, běžte, vole, běžte. One enemy remaining. S těm. v ripu. To nestíháte. Ani trošku. Sky One vám tam enemy jde. remaining. Right, Sky dostala myslím od Kvečka, ale nejsem si jistý úplně. Let's Tak go, asi mám myslím. víc killů než Hubert. Ale záchodová příšera. Ty máš jeden kill. Protože oni jak tam byli 4 u sebe, tak já jsem prostě jenom spamoval. Tady oni jdou. Jsou. Hele. Bermudský Bacha. trojúhelník. Běžím. Dobrý. Střílej. Nice. Nice. Spike down B. Je tam někdo. Jo, ještě si tam byla minimálně. Jo, je tady. Sky minus 110. One enemy remaining. Že jde tu taky někde? Že ne, hele, na midu. Si bych si tady za ním všichni hodně dostal. Našel jsem ji. Aha, on je na... Aj, Mě říkal, že jsi to říkal o těch killech? že jsem měl víc než ty. Mě tady u mě někdo napravo chodí. Počkej, nemusíš. Mid u mě podle mě. Klidně Jo. se schovejte, vy trošku. Já jsem tady. Halo? Marša, jo, jsem si, že to je operátor. O. Já zůstávám ještě chvilku Bčku, kdyby to dotetěl, jo? Nedotejtí. No, nejspíš ne. Spike planted. Okay. Au. Okay. Sky bude mid, jo? One Ne, enemy Sky u mě. Ačko. Jsem dostal nějaký random blind, tak jsem si říkal. Dostala 120. Výborně. Nic, proč si udělám takhle doufale. Nážemen, dobrý. No, ten mid, kdo ten mid, nemusíme vůbec tady pušovat, tady ten main. Bacha, mid, Huberte. No, to jedna dostal. Bacha je tady. Jo, jdou Bčko. Já jsem nečekal, že vyskočí na ten blbej box. To byl nejlepší play života, co jsem zahrál. Last player standing. A jak jsem měl ten maršal. Omen dostal 133. Nice. Spike down mid. Co pořád dělají? On nemá sluchátka. On nemá, no. To a já slyším dokonce to, že je to. Kdyby použil Ahoj. taky sejme. Viperka Ace, no to bude Ace života, tyjo, jestli to dá. GG. Oh yes. Nejhorší Ace. To by bylo hodně zoufalé. Jedna šťastí s nožima. Ona bude mít dalšího operátora, ale ne, já tam hodím, jak se přijde zpívá. Omen dostal určitě něco, jako mířil jsem přímo na hlavu, nechápu, že ho to nezabilo. Nice. Na midu jak na stratých. Bacha, proč to je? Oh shit, Jo, oh shit, jak se to no. ruší, jak se to ruší? Ne, ten Omen, vole, mám... Co jsi tam dělal, Uber? Já jsem hodil drona. A v tu chvíli ona byla přímo u mě. A tam byl smoke, takže ona mě ještě neviděla. No Ale já dobrý, jsem co si mám jenom dělat? přišel, jak se Co to dělají ti ruší. naši dva? Kde kempí, mi řekni. Last player
Spíš se ptej, co děláme. Co děláš? Hele, ale ještě jeden kill a budeš možná nad tou Viper. To už Switching nedám. sides. Ach jo. Ty mám moc peněz, počkej, někdo prodejte, vlastně vy nemůžete prodat, vy máte taky všichni moc peněz. Jako mi šerifa jen tak ze srandy. Taky jsem ho koupil. A ne ze srandy, já jsem dát největší carry. Tak já ze srandy. Aha, Co? freeside. Nezvuk. Planděte, právě jsem si dal damage, protože je náš Phoenix. Já taky. Ještě tak je Omen. Aha. Omen mě zabil. Výborně, skřítě to zjistil. Prosím vás, neumírejte všichni. One enemy remaining. Tady dobrý, jo. Tady pro byl, jo? Máme gapču, je to dobrý. Nevím, něco bych si dal, kolik je hodin? 9? Nevím, takový si dám vajíčka. Já si zahraju Valorant ještě. 2 lidi. Do útoku. Už je tu mě. I've Já got jsem Jsi zrovna mrtvý. vzal do ruky. spike down. To je blbý, ale. Co tady děláš, skřítě? Já nevím. Jak jsem se sem dostal? A někdo za tebou, takže to je dobrý. Cage triggered. Pojďte kluci, já tady mám volno. They found my wire. Oh shit, they found my wire. To ty nemůžeš. Eyes are down. Ne. Skřítě, já jsem to viděl. Všichni jsme to viděli, udělal z toho klip. Prosím, ne. To jsem si ho nenechal. Udělal z toho klip a dám to úplně. One enemy remaining. Tebe Player stejně nikdo standing. Je nesleduje. uvnitř, je tam. Dobrý. Já jsem to chtěl dělat kvůli Vojtovi. Děkuji, skříka. Jsi moc laskavý. Všichni jsme to Ale Huberte, viděli. tebe stejně nikdo nesleduje, takže... Jdeme zpívat, mám rád vůni tvý kůže, když můžeš mě řát. Mám svý, Here. já otáča, chci mít na to zář.